ktorá bude trvať, ja neviem, možno minútu alebo nejako tak. A odvtedy to Igor ako režisér tohto díla chytí do svojich vlastných rúk, hej, a začne celý ten proces vlastne režírovať, hej. A môže to zmeniť 2, 3, 4, 10 krát, jak je libo, má to režisér plnohodnotne v rukách, až kým je bude spokojený s celým dílom, to je dílem, hej, tak to je vlastne celá pointária. Dědě to říká. Nebyl bych to říkal ze mnou, no, já ne.
Jasně, no. Mě by se líbilo, kdybys prostě ty, když mě budíš a řekneš, tak jsem tady, abych to tak podobně jako zhrnul, rozumíš? Abych taky nerozuměl úplně, co říkáš, ale abych to výlazu to cítil, jo? Můžeme si to dát od začátku, jo? Promiň, teď jsi zpět novou. Dobrý, v pohodě, no se dojde. Ale v tom výlazu to bylo, já jsem tomu rozuměl. Ty vole, neříme tady. Neříme na spolične, ty vole, běžte vyzvat, ty vole, mějte nějaký můj si choušeli, ty vole, neříme tady tvoříme. Jako teď tvoří, teď tvoříme a teď nezvy. Teď říkáš text, tak jak máš, to tam máš. Akce, nevíme. Prasky vás, ručba! V ktorej sa nachádzame, hej? Kde by sme sa mohli vyskytnúť? Kde by mohli 4 herci niečo hrať?
Nebo si můžete samozřejmě vybrat vy nějakou jinou. Pokud budete věřit nám, že nám tahle hra nejde. Ale můžete věřit i Danovi, který vám tvrdil, že je dobře, když Igor hraje režiséra. Pokračuji v moderaci. No, no. Otázka je teda, či chcete hrát tuto hru, alebo jinou chcete? Jinou. Ako? Ako? Že pro nás, co jsme hráli teď, ne? Dobře. Ale tak možná tady něco úplně jiné. Ne, dobrý. Dva v jednom. Ako? Dva v jednom. To jste získali, teda podle mě. Dobre, tak dáme dva v jednom, teda. Nie náhodou sa delia na dve dvojice, lebo nikdy v hokej by sme to nehrali inak ako to vidíte teraz. Dôvod uvidíte takisto, za chvíľu pochopíte prečo nie. Jedna dvojica je totiž to dysfunkčná. Otázka je, že čo by oni teraz, je situácia, v ktorej by teda mali hrať dialog. Sú to, oni sú ako dvojka jeden človek, čiže by mali medzi sebou viesť dialog. Kým by sa mal odohrávať dialog? Kde by sa to mohlo odohrávať? Potrebujem nejaké místo napríklad. Práca. No, možno ani Randa není úplne zlá. Vyberte si. Randa? Dobre. Čiže ideme na rande, uvidíme, kto je kto, to sa dozvieme vlastne v rámci dialogu, celé, hej, nechávame to otvorené. A začína sa teda hrať dvaja v tom teď. Ahoj, ja sem Zdena. Ja se menuješ ty, když už sme na tom rande? Ale nemám problém ti to vzpomenout. Zdeněk. Příbuzný rady, který už nežije. Je mi pohodně na mě, jak kohokoliv žádě. A jak umřel Jarda? Taková nešťastná náhodačka. Šel na rybka. Na ryby. A hodil nohou. Byl to kluk jako Bůh, kamarád. A kde jste se poznali s Jardou? V Národním muzeu. On tam provázel skupinu Jugoslávců. Já jsem šel rovnou na věc a řekl jsem mu: hej, Jarno. On měl totiž zasečku, měl napsáno Jarda něco anglicky. No, tady se jsme pana Kumu jsme skákali před Národní muzeem. No, od té doby jsem byl. Yeah.
pokala pitny. Dost o Jardovi, co bys mi řekl o sobě? Já jsem středoškolák, jsem vystresovaný, bydlím v Praze na Chodově, v Pancéřové. Vítě, ve třetím patře. Je to tam skvělé zařízené, ale bezpečné. Koníčky jsou tyto. Kolo. Horby. Černým. Čperáctvím. A hraj na holofon. Včera jsme hráli v Jičíně a